Nesmíš se to... No, bojím se asi taky. Tak, teď komka nám koufá zpět. Ne, já nevím co hovat, Ne! Tak. Tak. Jo, ulož. Uložit hru. Tak. Jak už vidím cestu. Nech mě. Tak. Jedem. Nahrává se, let's go. Ne! Vražedné pobřeží, lolec, co to je? Můžu si nechat auto? Můžu tam moc jezdit autem? Tady by měla být mountain. Jo, let's go. Ještě ježdíš s autem. Nice. Až po výzvě u majáku přijdeš auto. Já už si řídit. Fakt, tady tyto lidi dneska. Dob. Jsi taková. Jak se zahodil? Lol speedrun. Že? Já jsem myslel, že se to má prostě takhle projet. A tady bude skok. Že to pause champ. Ne, tak jsem se nechtěl! Tak jo, tak já jdu už pěšky. A já... Tak. Nádhera. Už je gravidy nám, když jsem to takhle položil. Tam to má, my to máme zpomalený. Jo, jo. Laskavě, já bych sem chtěl projet. Volovat. Easy.
ty jsi tady zase, ty magnetická. Potřebuješ? Dřív. Přijde další. Nevím. OK, dobře. Spavnou se ty magnetické věci. Jenom si z toho vynal, tak jde zpátky. Okay. Jde. Jde. Že? Jo, minimálně 3. 4 možná. Jedna baterie na žlutou větráku. OK, to je větráku tady. Musíš schodit jen ten plach, okej. Okay. Ne, kam jdeš auto, do... Tak si vem nějakou věc a mrdni to do toho plechu. Okej, okay, to je pravda. Ty... Ty... Ah! Ne, to je spadla jen ta. Cihla! Už to spadlo dolů. Ale kde to je? Ono už to víc spadlo dolů. Kde je? Toho baráku. Není. Tam na zemi. Jo, nevidím, já jsem slepej. Před tím barákem. A, už uvidím. A hra. Tak, a kde je to poslední? A! Už jsem chtěl říct, že ho mám. Ne, já jsem si to neuložil! Už vím, jak to. Kamo, nestřílejte teď kompo.